A jsem velmi rád, že vás můžu jmenovat do funkce manažera studijních programů pro Plzeňský kraj. Chtěl bych vám popřát hodně úspěchů v této práci, hodně spokojených studentů, hodně dobrých rád a kvalitní spolupráci. Moc děkuju a těším se na spolupráci. Taky děkuju. Díky. A vaše jmenování. Díky. Díky moc.